Takže můžeme to spustit. Děkujeme. Krásný dobrý večer, já se jmenuji Petra Lorencová. Já jsem Marta Dolanová. A rádi bychom vám tady dneska představili naši bezobalovou prodejnu v Malšovicích, kde si můžete nakoupit do vlastních nádob zboží a redukovat tak množství odpadu ve své domácnosti. Co bylo na začátku toho všeho? Článek v Respektu o pražské prodejně bez obalu a kniha Domácnost bez odpadu od Bea Johnson. Její střídmý a šetrný způsob života nás naprosto dostal. Naše myšlenka začala pracovat a my jsme začali zkoušet žít bez obalu. Vlastně v tom neustále pokračujeme, je to taková životní cesta, je k tomu potřeba souznění celé rodiny. Tady vidíte piknik zcela bezobalový rodiny Marty. Změny zařazujeme do svých životů postupně, Marta trochu radikálněji než já, ale snažíme se každý den. Denodenně jsme tedy řešili, kde a jak bezobalově nakoupit a ocitli jsme se shodou náhod na profesním rozcestí a ptali se, co dál. A myšlenka dozrála, chceme mít kde bezobalově nakupovat, chceme dělat smysluplnou práci a chceme šířit bezodpadový koncept. Tou dobou nám padlo do oka krásné místo v Malšovicích, přesně podle našich představ. Majitelé nám vyšli vstříc, rezervovali nám ty prostory ještě 3 měsíce, abychom si vyřídili potřebné úřady. Sice jsme trošku mimo civilizaci, ale v klidu a zeleni. Naše logo, docela oříšek, dlouho jsme se nemohli zhodnout na jeho podobě, nicméně při vyřazování dětského oblečení jsme objevili tyto šaty a naše logo bylo do týdne komplet na světě a mohli jsme založit naše SROčko. Tady už zvelebujeme naše prostory, malujeme, uklízíme, vlastně už kontaktujeme naše první bezobalové dodavatele. Převládá zase šedá, naše oblíbená barva, praktičnost a minimalismus. Naši zákazníci. Kdo jsou naši zákazníci? Jsou to lidé, kteří přemýšlejí nad dopady svého každodenního života a jsou to lidé, kteří neváhají opustit pohodlný způsob nakupování s igeliťáky a obaly. A jsou to také lidé, kteří přijdou zcela náhodně a přehodnocují. Větší část našeho sortimentu tvoří potraviny na váhu, hlavně suché potraviny. Do vlastních nádob si u nás můžete nakoupit různé vločky, obiloviny, těstoviny, hluštěniny, sušené ovoce, ořechy, bylo by toho spousta, takže to nebudu všechno vyjmenovávat. Důležitou součástí našeho sortimentu, přejdu dál, jsou náhrady jednorázu do kuchyně a koupelny a ekologická drogerie, například stáčené prostředky Tierra Verde nebo ručně vyráběná přírodní mýdla Naturinka, ale hlavně nabízíme alternativy jednoduše geniální, jako jsou jedlá soda a prací soda a ocet. Důležitá věc, do čeho si u nás nakoupíte, jsou to různé zavařovací skleničky, co si zákazníci nosí, látkové pytlíky, potravinové dózy. A pokud nemáte svůj vlastní obal, tak vám zapůjčíme nebo darujeme z naší skleničkové banky. Náš dětský a duchovní koutek v jednom. Vybíráme knihy a časopisy, které nás samotné v životě inspirují s ekologickou praktickou tématikou. Velkou radost nám udělal tento stojan, který se mu objevila u kontejneru a dali jsme mu tak druhý život. Takže si u nás můžete nejen nakoupit, ale i něco přečíst, prohlídnout si s dítětem knížku, děti si můžou pohrát v našem dětském koutku, což ocení hlavně maminky při nákupu. A vlastně od začátku jsme nechtěli být jenom místem nákupu, ale takovým místem setkávání se stejně naladěných lidí. Proto pořádáme každý měsíc workshopy. Tady je fotka z našeho předposledního, ekoúklid, ekopraní. Ale tvořili jsme už i kompostovatelné adventní věnce, bavili se o bio versus nebio a zdravém talíři s výživovou poradkyní, takže každý měsíc se snažíme vymyslet něco, co tematicky zapadá do našeho konceptu. Máme taky za to, že s osvětou a kritickým myšlením je třeba začít už u dětí, a to nejen díky mé učitelské minulosti.
proto jsme teď v únoru přivítali u nás bez obalu první dětskou skupinu a musím říct, že prokázali velký duch vtip a vnímavost. V současné době vzniká v České republice stále více a více bezobalových obchodů a hezké na tom je to, že my se nevnímáme jako konkurenti, ale naopak se snažíme si pomáhat. Na Facebooku máme spolek bezobalových obchodů, kde si radíme s legislativou, dáváme si tipy na různé zajímavé bezobalové dodavatele. Ti s rostoucím počtem obchodů bezobalových nabízejí i samozřejmě dále, čím dál větší bezobalovou vstřícnost v dodávání surovin. Se spoustou z nich točíme prázdné nádoby za plné, což je ideální. Takže jak slyšíte, tak stále máme na čem pracovat, ale i tak máme další plány do budoucna. Určitě chceme pokračovat ve workshopech a osvětě. A chceme i rozšířit sortiment ideálně o mléčné výrobky do vratných skleniček, místní lokální zeleniny sezónní a kváskový chléb například. Víme, že jsme jen malou kapkou v moři. Současně jsme ale také pevně přesvědčeni o tom, že každý nezakoupený obal se počítá. A věříme tomu, že změna jednorázového způsobu života v šetrnější, udržitelný je možná u každého z nás. Stojíme před filmovým plátnem a to mi připomíná díky. Rádi bychom poděkovali našim manželům za jejich trpělivost, za obrovskou podporu. A ještě než půjdete na to pivo, tak zcela bez obalu vám chceme říct, že si nesmírně vážíme vás všech, kteří k nám přicházíte s bágly na zádech, s přepravkami plnými sklenic a s nadějí trochu změnit svět. Děkujeme za pozornost. Děkujeme vám za pozornost. Díky.